nezahraješ hotel, dají ti dodržky, zahraješ hotel, řeknou, proč jste nahrál něco jiného, ale mnoze se. Takže teď se snažím, aby jsme nahráli na další desku písničky jenom takové, které mezi tenma by obstály. Takže za 2 roky mám 2, jako. Tak přátelé, zdravíme vás tady z letošního upršeného, bohužel Dřevo Rock Festu. Teď slezla z pódia výborná kapela Mňák až Dior. Zdravíme tady frontmana Petra Fialu. Dobrý večer, ahoj, čau. Začneme optimisticky, když je to upršené počasí, tak já se zeptám takovou otázku, co ti v poslední době udělalo největší radost? Tak největší radost, toho je strašně moc, děti mi dělají velkou radost, jo. Kapela mi dělá radost, že se normálně hraje, z toho mám radost a že snad život se pomaličku nějak vrátí někam. Moc nečtu zprávy, víš, takže možná jsem trošku vedle, jo, ale vidím to dobře, léto je na krku, super, super. A když se zeptám, co tě v poslední době nejvíc naštvalo? Já se snažím, aby mě nikdo nenaštval, jo. Naštvala mě teď včera jedna ženská na benzínce, ale už jsem to rozchodil, takže v pohodě. Zmínil jsi tu dobu covidovou. Vy jste, pokud se nemýlím, jako jedna z mála kapel, když jsem vás pozoroval na těch sociálních sítích, tak jste si to dokázali takoby, jakoby nejvíc užít. Jste dělali ty online koncerty a měli jste šňůru. Jak na to vzpomínáš, na tu dobu? No, my jsme na to úplně zapomněli, protože my, jak jsme dělali ty streamy, tak stejně jak skončili, tak jsme zase jeli dál jak fretky, víš, takže jako jedno peklo vystřídalo druhé, jeden chaos. Ale v podstatě, kdybych se nestyděl, tak bych řekl, že jsme si to fakt užili. Jo, od prvního okamžiku jsme pochopili, že jsme všichni v prdeli a můžeme si dělat, co chceme. Jo, třeba když jsme dělali koncert, jeden příklad za všechny je, že když jsme dělali koncert na střeše hotelu Apollo, tak v Česku se fakt nic nedělo, všichni byli zalezli doma, jo. A já jsem odpoledne, dělali jsme takové blbosti, že jsme natáčeli něco pro ty, jak se to jmenuje, Republika Bláník, jo. A u toho mě napadlo a zavolal jsem do České televize jedné známé z kultury, úplně jako drobné personě. A říká mi, hele ty, my dneska hrajeme na střeše hotelu, zaříď, ať přijede někdo z hlavních zpráv, z událostí, ten někdo přijede natočí to. Ona, no jasně, nic neděje. A celý jsem to udělal jenom proto, abych mohl svojí mamince zavolat a říct, hej, pusí zprávy, jako jo. Takže to se nebude opakovat, teď kdybych někam zavolal, tak mě každý pošle k šípku, že protože se to všechno vrátilo, jo. No, takže my jsme si ten volný prostor užili, udělali jsme 40 streamů, vybrali jsme od fanoušku přes 2 miliony korun, jako což když se rozředí na ty měsíce a všechno, tak je to málo, jo, ale prostě zaplatíš nějaké složenky a hlavně pokračuješ práci a máš takovou tu jako, jak bych to řekl, no, že se cítíš jako člověk, nejsi nezaměstnaný zoufalec, který čeká, co se semele, ale trošku se postaráš o sebe. A natočili jsme, pro mě ještě to dokončím, natočili jsme desku, jeden stream jsem udělal akustický. A protože jsme z toho měli strašný strach, tak jsme se to fakt naučili a hráli jsme pořádně a pak jsme to vydali jako dvojalbum a to je moc dobře, že jsme to udělali. To bychom taky neudělali, nebýt tady toho. Či to byl vlastně nápad vymyslet tady to online turné? To vzniklo tak, že jsme ve čtvrtek 12. šli do zkušebny, aby jsme udělali si zkoušku na pátek 13., kdy jsme měli jet do Plzně na soutěž Žebřík, jakousi anketu Žebřík, kde jsme měli dostat cenu za album roku a kapela roku a ten den byl vyhlášený ten stav, jo. A my, aby jsme jakože dali najevo, že furt nějak existuje, i když se teda nehraje, tak jsme udělali živý stream 6 písniček. Jo, 5 hodin jsme dali na Facebook, že 6 hodin zahrajeme lidem, kteří neví, co se děje, 6 písniček, ať se podívají. A vidělo to do půlnoci asi 60 tisíc lidí, jo, tak jsme si řekli, stejně teď nic není a náhodou náš kytarista Martin Knorr znal, nebo nedávno mu volal Milan Kuchinka, producent právě z toho MOL TV a my jsme, jak už jsme jako vycvičení profíci, jo, tak hned jsem mu zavolal a zabukoval jsem soboty v 8 hodin, nejlepší čas, že jo, na hned 4 a vůbec jsme nevěděli, co budeme hrát, jo, ale hned jsme si zabukoval. A pak jsme si říkali, pak byla druhá věc, nesmí to být po každé stejné, to znamená, že jsme si říkali, tak máme 15 desek, takže 15 dílů je vykrytých, přehrám ty desky, komplet se to naučíme, trošku jsme se z toho zhroutili, ale jako udělali jsme to, fakt jsme všechno přehráli.
A pak jsme dělali ty písničky na přání, nebo folkový, nebo jenom dělali jsme Hard and Heavy. Jsme dělali díl Hard and Heavy a nazbírali jsme 25 písniček a fakt jako jsme sami čuměli. Jako, jo. Jo, tak jsme, takže my jsme se takhle pobavili a udrželi jsme kapelu jako ve formě celkem a v jakýmsi povědomí. Je pravda, že pár jsem jich jako viděl, nebo spíš hodně, ale ne všechny, přiznám se. Který ten koncert jsi nejvíc užil? Vy jste hráli na různých místech, na různých zvláštních místech. Na jaký nejradši vzpomínáš? Asi ostatní proměnou, všechny byly dobré, jo, Plíhal byl skvělý, všechno, ale se Žbírkou na tom paneláku to bylo prostě, to byl životní zážitek, byla to strašná prdel, jako, jo, fakt. Ten panelák byl rozestavěný, bylo to fakt vysoko a Žbírka měl, jak se to řekne, fobii z výšek, jo. A tak já jsem stál prostě z ničeho nic, jsem odpoledne stál v Brně na křižovatce a přijel Mercedes, že hvězda přijela. A já jsem věděl, že musím pořád mluvit, aby si ničeho nevšiml, jo. Teď jsme ho vedli tím rozbombardovaným staveništěm do výtahu, jo. A on, pojďte to, a já, no, to, a pojď, a to. A ty jsem ho tam dovedl a pořád mlčel. A první, co řekl, bylo, Petr, ty jsi zmáčil 19. A pak jsme vylezli z výtahu a museli jsme takhle krok po kroku, protože tam nebyli, my jsme byli v takovém skeletu, tam nebyly zdi, jako bylo tam, a my už jsme byli zvyklí, my jsme byli už den předtím a celé jsme to chystali den předtím, takže to bylo asi nejvíc, jako jo, i to, jak on hrál a zpíval a prostě bylo to dobré, všechno bylo dobré, no. Přesto přece všechno nebylo to zvláštní pocit hrát prostě jenom pro kamery bez publika. Ne, právě, že my jsme dělali třeba to, že jsme měli, že ty lidi mohli s náma chatovat během toho přímo streamu, takže já jsem to četl, měl jsem tam vždycky takovou velkou televizi, jo, a měli jsme strašně dobrou podporu z toho MOL TV, to bylo tak, že když Žbírka vyjel do toho 19. patra, viděl, co jsme tam natáhli za techniku, říkal, to jsem 10 let netočil na 6 kamer, jo, měli jsme tam postavenou jízdu, jo, platili jsme za to dost peněz, jo, ten rozpočet třeba na 11 koncertů z těch streamů s hostama bylo 460 000, aby jsme byli na nule, jo. A to jsme prodávali lístky pro to, aby jsme byli na nule. Teď už zaplať pán Bůh, doba je normální, můžete si užívat publikum, živý koncerty. Jak to zatím vypadá, letní akce, jak vypadají prvňák? Vypadá to zatím dobře, no, lidi chodí, ceny se zvýšily vstupného, jo, si myslím, jsem si tak všiml. Někde jednou byl nějaká kalamita, ale je to v podstatě stejné, jako to je vždycky, jo, většinou je to všude fajn a nikdy se něco semele jako divnýho, jo. Ale spíš máme teda hodně pozitivní dojmy. Co je u kapely novýho a co plánuješ? Vlastně říkal, že máte nějaký nový CDčko. Tak jestli bys to mohl třeba fanouškům nějak trošku představit, na co se můžou těšit? No tak ono to, my jsme to koncipovali spíš jako, děláme ty desky jako vinily, víš, jako nestydíme se za to, že jsme old school, jo, a prostě naše médium je vinyl, který má dvě strany, anebo uděláš dvojalbum. Tak tady v tom případě poslední, co jsme udělali, je dvojalbum Přístav Unplugged, jo, že jsme hráli v hospodě Přístav a je tam, je to vlastně bestovka, akustická, ale bez hotelu a bez takových těch fláků notoricky, ale jsou tam jiné písničky, které v tom táborákovém modelu, režimu jako fungují perfektně, jako jo, tak to jsme udělali a chystáme teď novou desku a mně se stalo to, že my jsme vlastně během těch streamů všechno přehráli. Jo, všechno, co jsme kdy nahráli, jsme přehráli, jo. A já jsem našel strašně moc dobrých písniček. Samozřejmě strašně moc takových jako nedodělaných nebo nástřelů nějakých, které jsme prostě měli udělat líp, a to je jedno. A teď jsem si řekl, že ani ty dobré písničky nehrajeme. Jo, protože víš, jak tady můžeš hrát hodinu, nezahraješ hotel, dají ti dodržky, zahraješ hotel, řeknu, proč jste nehrál něco jiného, ale takže teď se snažím, aby jsme nahráli na další desku písničky jenom takové, které mezi tenma by obstály. Takže za 2 roky mám 2, jako. A čekám, co se stane 3. rok, jako. Ještě s dovolením vstoupím. Vy jste přehrávali všechny ty desky ze své historie. Která deska je podle tebe top? No tak, asi ta první, protože tam je výběr jako z prvních 4 roků kapely, takže to je prostě to u každé kapely, si myslím, že první deska, pokud ta kapela trošku už funguje, tak je vždycky nejlepší, jako to je úplně super easy, že? A pak je dobrý Chceš mě chcítě, to je hodně dobrý celý.
A nás bavilo právě přehrávat desky, ze kterých jsme měli strach, jo, Baikonur nebo nějaký, z kterých nic nehrajem, jo, a který jsme nahrávali třeba v situaci, kdy se kapela skoro rozpadala, že kytarista byl na odchodu, jo, nebo já jsem byl ve studiu třeba 4 dny sám, něco jsem řešil, jo. A to ku podivu bylo všechno dobrý, ale jenom to chci říct, že prostě tam je těch písniček fakt jako zajímavých, dobrých, já jsem si říkal, co bych se muselo stát, abych teď, v tuhle chvíli, napsal takhle dobrou věc, jo, udělám ji a teď jsme udělali desku. Poslední regulární řadová deska se jmenuje Třecí plochy a ta vyšla 2019. A jsou tam prostě písničky, které mám rád úplně stejně jako ty hitovky nebo to, jo, ale to se prostě nikam nedostane, jako, jo, takže teď všechno je to o tom, jako jestli máš co říct taky, že, ale mně se to prostě, já mám co říct, ale říkám si, ty vole, musím to vymyslet tak, aby se to prostě nedalo obejít. Takže mi to jde pomalu. Víme o tobě, že ty hodně navštěvuješ koncerty zahraničních hvězd. Máš nějaký nejčerstvější zážitek, který bys se chtěl podělit? Tak byl jsem na Rammstein, to se mi strašně líbilo. To je prostě nejoblíbenější můj kabaret jako německý, jo, to je fakt, to je prostě, to jako jenom začneš přemýšlet nad tím, proč mají takové pódium, jako jo, co to má, jako, to fakt nevypadá jako úplně přívětivě, jo, tak tam stojíš a říkáš si, ty vole, civilizace, která potřebuje k pobavení tohle. A včera jsme to rozebírali s jednou kámoškou a to je vlastně vypuštění takových těch ventilů, které mají i lidi, kteří třeba neposlouchají Rammstein od rána do večera a nejsou ve fanklubu, ale potřebují někdy. Jo, stejně jako fotbalový zápas Barcelona, Real Madrid, to je malá válka, že? Tam se chlapi vybudějí a je to podstatně lepší než Ukrajina, Rusko, víte, jako jo. Takže takhle i ten Rammstein byl. Jak jsem viděl Kejva, před kterým jsme hráli na Metronomu a ještě jdu příští týden nebo přes příští, kde to je 13. jdu na Kiss se podívat. To bude zase to samý. A na podzim jsou Cure, teda ještě mám lístek na Cure. A to nabitý. Tak jako snažím se pobavit, že my jsme, když jsme měli 20, tak jsme si vymysleli heslo, my jenom tak utloukáme ten čas, co nás dělí od smrti. Já se ještě zeptám na domácí tvorbu. Ty jsi časem moderoval pořád v České televizi Ladí na Ladí, kde jste hodnotili české a slovenské kapely. Máš teďka nějakou kapelu na obzoru, mladou třeba českou nebo slovenskou, kterou bys doporučil třeba fanouškům? Vůbec nevím, jako sleduju to, sleduju spíš to, co už funguje, nebo to, nebo nějaký kamarády, nebo tak, ale neslyšel jsem novou fixu, to jsem dement, že jsem to ještě neslyšel, to si musím pustit. ale ani ne, nevím, jako jo, a ani bych neřekl, že by už někoho hodnotil, protože vím, jak je těžký vůbec něco udělat, jo, takže nechci nikoho natírat, ani, že vím. Těším se, teď jsem domluvený, že mi zítra donese kámoš jeden nové Praga Union do Uherského Hradiště, tak na to se těším, protože toho Adama považuji za jedno z nejlepších textařů, co tu je, a který se taky furt snaží, aby to bylo fakt jako, aby to bylo fakt dobrý. Tak a poslední otázka, na co se v tuto dobu tak nejvíc těšíš? Na co se v tuto dobu tak nejvíc těším? Jako myslíš, jako v létě nebo? Všeobecně. Já se těším na celou tady tu šňůru, co máme, která končí v říjnu. Jo, máme 60 koncertů za 4 měsíce, takže každý druhý den, to paráda. A těším se na děti, víš, mám 5 dětí a mám už nějaké vnoučata, takže volný, já nemám žádný volný čas, jo, v podstatě se nikdy nenudím. A pak se taky těším na válení, jo, a těším se, až na podzim začne v Americe NFL, protože jsem se začal dívat na NFL a úplně jako jsem se zbláznil do toho. No, na všechno se těším, jako fakt se těším, že se druhý den probudím, na to se teď těším, jako, protože není to tak úplně obvyklé. No. Dobře, takže děkujeme za rozhovor a přejeme, ať se kapele i vám daří. Děkujeme. Čau, kluci. Čau.